Děkuji pěkně. Vážení přátelé, já bych rád vyjádřil radost a právě skoro bych řekl ústupovat, když jste přišli. Protože téma, které máme před sebou, spiritualita, je nesmírně hluboké a nesmírně rozsáhlé. A já už jsem předem upozorněn na to, abych to nebylo příliš složité. Já jsem o to pokusil. V prvé řadě tím, že bych vám rád podal přehled nejen o jedné jediné spiritualitě, ale řekl bych skoro o spiritualitě obecně. To znamená, že všechny se s tím setkáváme, jak to vypadá, co se o tom ví. A zároveň tedy i ten rozměr času, co se o spiritualitě řeklo, napsalo, čemu se došlo v životě. Takže tyhle ty dvě věci budu se snažit dodržet, ale důraz bude na to, jsem povolání psycholog, čili co se dneska o té spiritualitě v oblasti psychologie v celém celosvětovém měřítku, co se tam dělá. Tak, jenom abyste byli připraveni na to. Musím říct takhle, že ten program, který jsem si připravil, má několik částí. Já bych tady rád uvedl, aspoň té poslední části, věci, které se v současné době ve světě dělají, vypadají velice nadějně. Já z nich mám velikou radost. A zrovna dneska odpoledne se dostal e-mail od jednoho profesora ze Spojených států, se kterým jsem v kontaktu a který se tímhle s tím zabývá, stejně tím s profesorem Pargamentem, který tady dělá. Jenom na okraji bych řekl, že jsme tady před dvěma lety měli velký celosvětový kongres o psychologii spirituality. A když jsme ho připravovali, tak jsme měli radost z toho, že nám se přišli lidi, řekl bych, jak z východu, tak ze západu, ze severu i z jihu. A i z toho bych rád tady něco také čerpal. Takže, a až skončím, tak bude čas na dotazy a máte možnost už té přednášky se na to připravit, že potom se můžete na něco zeptat. Tak když jsem tohle řekl, tak vás teďka tím úvodem překvapím. Já vám přečtu 10 řádek, co jsem četl tento týden. A sice napsal to Tomáš Baťa. A týká se to věci, které u nás a celosvětové měříku právě teďka na pořadu dne. A ten píše Tomáš Baťa. Příčinou krize, každé krize, je morální bída. Přelom hospodářské krize? Nevěřím žádné přelomy sami od sebe. To, čemu jsme zvyklí říkat hospodářská krize, je jiné jméno pro mravní bídu. Mravní bída je příčina. Hospodářský úpadek je následek. V naší zemi je mnoho lidí, kteří se domnívají, že hospodářský úpadek lze sanovat, teda vyřešit penězi. Hrozím se důsledku tohoto omylu. V postavení, v němž se nacházíme, nepotřebujeme žádných geniálních obratů a kombinací. Co potřebujeme, to je mravní stanoviska k lidem, k práci a veřejnému majetku. Podporovat bankrotáře, nedělat dluhy, teda nepodporovat bankrotáře, nedělat dluhy, nevyhazovat hodnoty za nic, nevydírat pracující, dělat to, co nás pozvedlo z válečné bídy, pracovat a šetřit a učinit práci a šetření výnosnější, žádostnější a čestnější než lenošení a mrhání. Máte pravdu, že třeba překonat krizi důvěry. Technickými zásady, finančními a úvěrovými však překonat nelze. Důvěra je věc osobní a důvěru lze obnovit jenom a jenom mravním hlediskem a osobním příkladem.
tak potud to máš, Baťa. Proč jsem to přečetl? Důvod je jednoduchý. Protože nám tady Tomáš Baťa ukazuje, že přes všechny možné důvody, které uvádíme, proč nebo příčiny, proč to, či ono se stalo, v samém jádru vidí, že je morální krize. A morální krize nebo cesta k tomu, jak se dostat trošku hlouběji k té morálce nebo vůbec morální dimenzi života, vede přes spiritualitu. Takže, když jsem vám tohle řekl úvodem, můžu se pustit do práce. Rád bych řekl úvodem, přátelé, že když se mluví o spiritualitě, tak si představujeme něco, čemu se říká konotace, to znamená, na toto slovo se váže celá řada ještě jiných příznaků. Když řekneme rakovina například, tak si dovedeme představit, ano, co to znamená tady nebo tamhle. Ale stejně tak, když řekneme, dejme tomu Spojené státy americké, tak si dovedeme představit celou řadu věcí ještě jiný, který se na to navazuje. A tomu se říká konotace. A když se řekne spiritualita, tak u nás se probudí povědomí o tom, že to je něco zřejmě ušlechtilého. Například, že jde o mravní normy, že jde o pravdu, že jde o lásku, že jde o něco, co má společnost s kulturou, případně s uměním. Když mluvíme o spiritualitě, tak zřejmě tam taky bude o moudrost. Ale když se mluví o té spiritualitě, tak cítíme, to je něco, co se týká mě, a samého jádra mé vlastní osobnosti, to mého já, to je ta niternost, intimita. Když mluvíme o spiritualitě, tak mluvíme zároveň o smyslu života. A já jsem o tom smyslu života napsal tlustou knížku, která nedávno vyšla. Otázky psychologie, smyslu plnosti života. Na tuto nám v životě jde, aby jsme prožili smysluplný život. A podívejte cesta k tomu smysluplnému životu. No přes spiritualitu. Když mluvíme o spiritualitě, tak myslíme na něco, co je autentické. Autos znamená můj vlastní, tedy autenticita znamená něco, co je mně vlastní. A já bych rád řekl na okraj, že co to znamená, je mi to vlastní. My se s mnoho věcmi rodíme. Rodíme se ze schopnosti vidět třeba, nebo slyšet. Rodíme se ze schopnosti jaksi řídit své pohyby. To všechno s tím se rodíme. Mluví se tady o dispozicích. Ale my se také rodíme se schopností stavět si v životě cíle. A k těm cílům potom jít. To je ohromná věc. Rozumějte? Stavět si v životě cíle. Já vám to řeknu na příkladě. Máme vnoučka, tak kolem 10 let. Manželka s ním hovořila a on povídá, ptala se ho, čím budeš, až budeš velký. On to měl jasný. Povídá, já budu malířem. Malířem obrazu. Říká, jo, a proč? Povídá, ale dostanu takovou plátno, udělám čmáry jsem tam různýma barvama, budu to prodávat a budu bohaté a budu celý šťastný. Představa dítě, nebyl na výstavě, pozor, dítě na výstavu a co to udělá s ním. Měl představu nějakou cíle tohle. Babička mu řekla, a myslíš si, že budeš opravdu šťastný, když budeš mít hodně peněz? A Janíček byl velice překvapen, říká, jak to, že babičko to není tak jednoduchý. Já jsem tady u té autenticitě, u otázky smyslu života. No proč tady na světě jsme? To je otázka spiritualitě. Stavíme si určité cíle. Rozumíte? Tak jako, když někdo jde studovat, tak chci studovat tohleto. A nebo když něco dělám, když píšu knížku, tak chci napsat tuto knížku. Mám určitý cíl postavit. Tohle se někdo si zeptal, jak píšeš takovou knížku? Povědám to celý život.
na tom pracuji, protože by o tohle jde. Když napíšu knížku o moudrosti, tak o tu moudrost mi, přátelé, šlo samozřejmě od začátku života, že to krystalizuje pořád víc, až najednou to dozraje k tomu, řeknu tak, a ty si na to sednu. No to je víc věcí takových. Chceme prožít svůj život smysluplně. A to je daleko důležitější, nežli dlouho. Já se teď zabývám otázkami moudrého stáří a stárnutí. Za 14 dní bude 85, tak už je pomalu čas na to, abych s tím začal. Rozumíte? A hned jsem si tam dal citát na začátek. Není to délka, ale kvalita básně. Určitě. A tak je to s životem. Umět si postavit cíl. To znamená, kým bych chtěl být. Co bych chtěl udělat. A zároveň tam vystupují tvoje otázky. A je to smysluplné? Je to opravdu ono? Je to ta hodnota, o kterou mě v životě jde? To jsem chtěl říct, to se všechno má řekne spiritualitě. Je tam o svobodu, ano. Mám svobodu vybrat si z velikého množství. Když to řekl celá konkrétně, budeme slavit za chvilku diamantovou svatbu. A já jsem nedávno s manželkou o tom mluvil. Říkám, ale když, než jsme se vzali, tak jsem uvažoval takhle. Na světě tenkrát, pozor, před těmi 60 lety, byly 4 miliardy lidí, jo? Tak spočítal jsem si to, tam matematika teda, že z toho z těch 4 miliard lidí, jenom 2 miliardy jsou ženy. A z těch 2 miliard musí jednu jedinou vybrat a prožít s ní celý život. Víte, co to je, přátelé? Nepředstavitelná krása. To je svoboda. Mluvíme o spiritualitě, mluvíme o něčem, co nám dává vzlet. Spiritualita nás dostává z toho zabednění nebo zakoukání do jednoho jediného úkolu. No. Přesahuje tohle stavu. A je to tvořivé. Spiritualita vede básníky, vede malíře k tomu, aby se do něčeho pustili a tohle dělali. A se jednou strávil v Německu, v Drážďanech, v těch obrazárnicama, ve Zwinglu, strávil se tam 3 hodiny před jedným jediným obrazem. Bylo to večer, my jsme tam měli takový kompendium o psychologii barev. Ale co nám darovali za to, bylo právě jeden jediný obraz. A ukazovali mu, oč tam v tomhle stavu šlo, tohle stavu obrazu. Tak tohle jsou věci, ale samozřejmě, co ten malíř tím nechtěl vyjádřit, co se o tom ví a co se ještě neví. A tohle všechno dělá teda ta spiritualita. Vede nás k hodnotám, uvažování o tom, co má v životě hodnotu. Co má v životě a co takovou hodnotu nemá. Co je důležité v životě a co důležité není. Ukazuje nám také to, čemu říkáme ideály. K čemu se tedy neseš ideálem je. A k tomu nám přidává prožitkové hodnoty obsažené v duchovní tradici západu i východu. Když se mluví o spiritualitě, tak se kolikrát setkáváme s celou řadou jiných ještě blízkých termínů. Mluví se o něčem, co je posvátné. A teď bych si nemyslel rovnou na ty svatý, který mají tady kolečka a hvězdičky a takovýhle, ale kolikrát je pro dceru, maminka něco, co je posvátné. Nebo vzpomínka na můj rodině, dům třeba, nebo tam, kde jsem prožil se, ale to je posvátné. A kolikrát vidíte mladí lidi, ona se dívá na něj, jako na obrázek. No to je, kdybych řekl, že je to svatý obrázek, tak, ale ono bývá i z druhé strany, tak, že dívá se na tě vše, říká si lidi. No nepředstavitelně krásné tohle, teda to z tohohle, to tam patří. Mluví se samozřejmě taky, používají se cizí termíny, mluví se o tom, že něco sanctus, teda svaté a posvaté, sacrosanctu docela, nebo numinozu, to jsou cizí termíny, které všechny říkají, to je něco vznešeného a něco, co překračuje ten běžný svět, který tady máme a který nakonec tedy implikuje něco tajemství, spirituální znamená tajemství.
A ten přesah, to transcendentno, co to přesahuje, přesahuje všecko, co je. To tam je, tam, kde se mluví o spiritualitě. Je tam taky zájem o to, co je nejvyšším zájmem. To krásně se říká ultimate concern anglicky. Co je až na konci, za všem tím. Jde samozřejmě o to, ale co nad tím. To je ta, k tomu nás vede ta spiritualita. Tedy je orientaci na to, co je samým smyslem života. Co je jádrem toho, proč vůbec chci žít. Počnite, člověk, který s tou spiritualitou končí se životem. To je to poslední, s čím se rozloučíme. Víme, že spiritualita je něco, co je komponentou struktury naší osobnosti. Jedna z takových velice moudrých věcí, které pojednávají o spiritualitě, mluví o tom, že člověk je něco jako jehla, chcete-li. To znamená, důl je široká základna, jako tenhle to krásný kolečko, na noře špička, a my postupujeme krok za krokem. Co to říkám blbě? Postupujeme krok za krokem v životě. Když budete mít zájem, můžeme se v diskuzi vrátit k tomu, jak takhle člověk zraje a k čemu zraje. No. A víte, co je tam nahoře? Úplně nahoře. No, tam úplně člověk, když zraje, tak dozraje až k tomu, že se prolomí nebo probourá do poznání, co je to spiritualita, jeho vlastní, kterou vzal za svoje. Tedy, tak to je ta otázka té struktury osobnosti. Tam je zakomponovaná až úplně nahoře. Takže se mluví o tom, že spiritualita integruje. Integruje to znamená, dává to všecko dohromady, aby to znělo jako krásná skladba, třeba filharmonie, která je, prostě integruje člověka, všecko, co dělá. Ta se projevuje nejen v tom, o co bude a takhle, ale v takových drobnostech, jakým způsobem ráno pozdraví muž manželku nebo manželka muže. Rozumíte? I v takových drobnostech, jako si... A teď bych mohl pokračovat všechny drobné věci, které jsou v manželství, v zaměstnání, ale i v celém životním běhu. Co si vezme za své? O co mu opravdu jde? Kým jsem? Kdo to jsem? To určuje právě ta spiritualita. Integruje. No a samozřejmě ta spiritualita je také momentem, který má vliv na naši psychiku, na naši fyzickou stránku. To znamená, že má vliv na náš duševní život a má vliv taky až na náš tělesný život. Celá konkrétně. Projevuje se to, kdybych to řekl celá konkrétně, i na zdravotním stavu člověka. Jestli máš v pořádku tu spiritualitu nebo nemáš. Tedy čemu věříš, za čím jdeš, co je ti posvátné. A tak bych mohl pokračovat. Měl bych upozornit na to, že se s tou spiritualitou obvykle si žijeme svůj život a běžíme a chodíme, jak si vůbec se na ní nemyslíme. A ona nám to vyskočí najednou. Ten zájem je najednou, když jste třeba těžce nemocní. Vím, co to je. Odvezli mě jednou do nemocnice, měl jsem trombus, jaksi v levé noze. A ten internista, který mě léčil, říká, pane doktore, počítejte s tím, že kdyby ten trochu se dostal do srdce, anebo do hlavy, tak je buď to mozková krize, nebo infarkt myokardu. Počítejte s tím. Odešel. A já se toho léčil, že říkal, tak je to. A najednou jsi si uvědomil, hele, jsou otázky, které si v běžném životě pro všechny starosti, a těch starosti je milion, ty, který jsi přecházel, který si nevěnoval pozornost. Tak se na to teďka soustředí. No a to je otázka taky stáří. Já vím, že dokud je člověk mladý, tak má starosti po všecko možné, ale jak stárnete? A teď si najednou uvědomíte, že ten jaksi počet dnů vašeho života už není nekonečný, on je konečný. A teď se k tomu blíží. A jak prožil těch několik dnů, nebo měsíců, nebo týdenů života, jak je prožiju. A tady přichází ke slovu právě ta spiritualita, která mě vede k tomu, abych se nad tím zamyslel, jak tohle, co všechno prožiju.
Já vím, že člověka občas vytrhne někdo z toho. Já mám přítele, který mi je 102 let, jo? Když se vidíme a říká, ahoj mládeži. Ano, to je potěšení, to je potěšení. Takže, já tím, přátelé, končím takovou tu základní orientaci, abychom si uvědomili. A rád bych řekl, že ten zájem o spiritualitu dnes ve světě prožívá, říká se tomu krásně, z jedné oblasti, ten termín je boom, jo? Ten zájem je mimořádný, na všech možných stránkách. Byla doba, kdy se tou spiritualitou zabývali teologové, kolikrát jenom teologové, nebo filozofové. No a dneska se tím zabývají psychologové, což vidíte před sebou. Kdo studoval filozofii, je tam první, na co jsme přišli, jak jsem přišel na fakultu a probírali Platona, Sokrata, Aristotela. No o čem oni mluvili? No samozřejmě, že mluvili o spiritualitě. Učili jsme si, co to znamená pneuma řecky, jo? Ten duch znamená pneuma, jo? Řecky, nebo spiritus latinsky, a co to by rozuměl, to je na co těmhle. No, jak mi to dlouho trvalo, než jsem pochopil, jak lidi na to přišli vůbec, že něco jako dech je tak důležité. No, když jsem pochopil zcela konkrétně, když jsem stál u člověka, který končil svůj život, že dokud dýchá, žije. A velice krátká zkratka. Co je to život? No, život je dech. Řecky pneuma, latinsky spiritus, česky duch. Já, no a samozřejmě tím zase, co to ten duch je, je tady až taková obživující moc, nebo něco, co dává životu, to podstatné, co je. Pak se toho chytli zase lidi jiný. Na jedné straně se to chytli mystikové, a když mluvíte s někým o spiritualitě, tak najednou se dostanete do společnosti lidí, takových těch mystiků, kteří vidějí a jsou v jiném světě. Jo? Musíte stáhnout tady, aby vám to, co oni prožívají, aby vám řekli nějak. A pak vám řekl, to stejně nepochopíš, co se prožívá. Že? To je až tak daleko tohle jde ty mystikové. A na druhé straně spiritisti, rozumíte, něco taky podobného, že drží ze stoličky, on to hejbe a všecko. I tak daleko tohle to dochází, kdo se zabývá tou spiritualitou. Ale když jsem tady řekl termín spiritus, tak samozřejmě byste každý z vás, jak tady sedíte, si řekli, no jo, to budeš mluvit o něčem, co se týká náboženství. A měl by pravdu. Když si vezmete Bibli, u Jana ve 2. kapitole 24. verši čteme Bůh, duch jest. No a mluvíme na si o duchu svatém. To je krásné, že tam potom mluvíme o duchu svatém. Ale já jsem v roce 1990 učil, zase bylo mi dovoleno poprvé v životě učit na vysoké škole. O ohromně. A zavedl jsem rozhovory se studenty. A studenti se mi ptali, mluvíte tady o duchovním rozměru života. Co je to duch? My víme, co je to hmota. To si myslíte, že více je to hmota, rozumíte? No, studenti jsou pyšní, že si myslí, že něco vědí. My víme, co je to hmota, ale co je to duch? A já jsem ho nemledal. Jak jim to říct? Přišel jsem do Londýna, byl jsem pozván přítelem, který má tam na starosti ten ústav fyziky na Cambridge University, kde byl John Newton. Pozor. Ale ta je bunce padla na co jablko z hlavu, to už to není té hodně. A tak jsem si ho ptal, říkám, ty víš, co to je hmota? Se na ně podívám, prosím tě, řekni mi, co je to hmota. Já jsem jenom univerzitní profesor a předseda celosvětového spolku fyziků, jo? Ale co je to hmota teda, řekni mi to. Říkám, no děkuju, ale řekněte mi, co to je vlastně duch, co to je, to si mám pod tím představit. A co mám říct studentům, když mi řeknou, co je to duch. Ano. Jeho paní, která je Quaker, co říkne paní od Quakera?
kvakérka, děkuji vám, jen kvakérka, tak ta mi to řekla, povídá, no to je přece jednoduchý, to je Duch Svatý, ano, Duch Svatý, ano. Takže má, jak mám říct studentům srozumitelně, co je to Duch Svatý? A říká, no to přece jako křesťan mám bys měl umět, vám na to neumí, zkuste mi pomoct. Ano, jak je ten, co je to ten Duch Svatý? Tak tudy jsem na to šel, přátelé, ze začátku. No a pak jsem samozřejmě šel a hledal jsem v těchto z těch zdrojích a přečel jsem si třeba definici Paula Tillicha, to je takový veliká osobnost, která se sem těmi otázkami zabývá. A řekl, Duch Svatý je moc, která vede člověka k tomu, aby byl člověkem podle vůle Boží. Mně se to velice líbilo, přátelé. Musím říct, já vám to přečtu ještě jednou a pomalu. Duch Svatý je moc, která vede člověka k tomu, aby byl člověkem podle vůle Boží. Tato moc se aktualizuje, tedy projevuje v jeho jednání, rozhodování a ve spolupráci s druhými obdobně oslovenými lidmi. A tohle se mě líbilo, to je v té oblasti, tedy náboženské spirituality, je to velice krásně vyjádřeno tedy. Ještě jedno takové vyjádření přišlo tím bulkončícím. Křesťanství má pro mě význam jako totální životní orientace ve světě práce, rodiny, kultury a politiky. Tak takhle zase jiný autor definuje, co to je duch křesťanství. A abych to řekl ještě konkrétněji, přátelé, já jsem si vzal s sebou knížečku, která se mi líbila, a když mluvím tady o té spiritualitě křesťanské, tak ještě bych rád řekl, že ta knížka se jmenuje Spiritualita nového zákona. Napsal to pán, protože to je pán z Indonésie, má takové krásné indonéské jméno. Henrice Pidiarte, vydal karolitiánské nakladatelství. Hned jsem si to sehnal a říkal si, tady se dozvím teda, co je spiritualita. Je to krásná knížečka, je to 40 esejů o spiritualitě křesťanské. A hned jsem si řekl, proč je tam to slovíčko křesťanské? No protože existuje taky spiritualita třeba buddhistická. A ta je trošku jiná, nebo v něčem je jiná. A když jsem byl v Jižní Koreji, tak první, kam jsem si zašel, bylo do starého města, teda v Soulu, a do buddhistických těch chrámů, abych viděl, co je. A co se rozumí tady tím buddhismem, tam u těch lidí, kteří to dělají, a když jsou tam dělali, buddhistická spiritualita. Ale stejně, jak existuje, nejen muslimská spiritualita, ale celá konkrétně třeba spiritualita těch muslimských teroristů. Taky mají určité pojetí, mají svůj cíl a k tomu jedou. Pereat mundus, to je z francouzské historie, že ať zhyne třeba celý svět, jenž já tady budu. Dávajte si spiritualitu, a nezlobte se na mě, ale třeba těch německých nacistů a gestapáků, poznal jsem je v koncentráku, vím, co to je, ty měli svoji spiritualitu. Bylo to, ten nacismus je pseudo náboženství, abychom si rozuměli. Stejně tak jako komunismus je pseudo náboženství, že tyhle ty věci. Ale mělo to svý. Jen se podívejte, když jsme zažili tady komunisty, jo, jak to ty jejich bohoslužby, které mývali na 1. máje třeba, rozumíte, jo, to všecko. A tam byla určitá spiritualita, že? Jo. Takže vedle té křesťanské spirituality existuje ještě jiná spiritualita. Ještě kousek dál. A teď bych tady rád upozornil na některé obecné charakteristiky té spirituality. Spiritualita má vždycky a všade, kde se s nimi setkáváme, co činit s něčím, co je existenciálně důležité. Existence znamená, já existuji, já žiji. A něco společného se samým jádrem
pojetí mého života, nebo života lidského vůbec. Existencialismus. To, proč existuješ? Proč seš tady na tom světě? Proč seš tady na tom světě? A kým chceš být? A kým máš být? A kým také? To je ta existencialita. Má něco společného s tím, co je transcendence. To znamená, přesahuje to všechny ty starosti. Máme starosti ze zdraví, že? Ty mladší mají starosti zase ze zaměstnání, s financima, s takovýmhle věcma. A to jsou ty běžný, to je ten horizont, jo? Ale ta spiritualita, to je vertikála, to je, když máte kříž, nejen ten horizont, ale taky to, je to hodně nahoru a hodně dolů, to je spiritualita. A tam nahoře a tam dole se pohybujeme v něčem, čemu se říká posvátno. Posvátno, to luminozní, kolikrát mystické, to ultimate concept, otázka, to tam patří. Existuje přirozená spiritualita, abychom si rozuměli, tedy nejen lidé náboženčí nebo lidi, kteří chodí někam do kostela, rozumíte, mají svoji spiritualitu. Dobré si to dnes to uvědomit. Každý, ať chce nebo nechce, se rodí s tím, že má vlohy k tomu, má možnost, má dispozice k tomu, aby si uspořádal, chcete-li, žebříček svých hodnot, svých cílů. Aby si do toho vnesl pořádek svůj. To samozřejmě, že tam může být taky nepořádek. A s tím se setkáváme. Že tam může být harmonie, ale také disharmonie. V tomhle stavu. To je ta přirozená spiritualita. I nenáboženská spiritualita. Humanistická spiritualita. No a je to jasné. Psychologové, kteří se zabývají s tou spiritualitou, tohle měří. Jak to měří? Často používají dotazník, ale existuje celá řada, když bude mít zájem, tak vám o nich řeknu a jak jsou měří a na co se dívají. To všechno je možné tady, když by o tom by byl trošku zraněný. A tam hezky se to, těch metod je celá řada. Ale co spiritualitou se rozumí, já vám to teďka přečtu jednu krásnou větu. Existenciální zamyšlení nad otázkou smyslu života a hodnotové orientace. Spiritualitou se rozumí existenciální zaujetí otázkou smyslu života a hodnotové orientace. A to zamyšlení znamená, že to hledám. Hledám. Moje celoživotní heslo je hledejte a naleznete, to je postavuji vám ráno, hledejte a naleznete a tlucte, bude vám otevřít. Neboť každý, kdož hledá a nalezá, kdož prosí věře a tomu, kde tluče, bude otevřít. To je moje životní heslo. A celý život, teda musím říct, těch 15 let, co jsem ho dostal, musím říct, že se plní. Já vám to řeknu ještě jednou krásným anglickým termínem. Když jsem uslyšel poprvé, tak jsem, přestože mám doktorát z angličtiny mimo jiné, taky rozumíte, jak jsem neviděl, o co jde. Quest. Tak mi to dlouho trvalo, když jsem poskopil, že slovíčko quest je od slova question, jako šizená otázka, a quest je ptání se po hledání. Ptej se a hledej. A to hledání toho jádra spirituality, o to tady prakticky jde. Je to spiritual quest, jak to krásně říká anglicky mluvící. Spiritual quest. Člověk si vede svůj život tak nějak, ale přijdou chvíle zamýšlení, kde si říká, hele, tak takhle si žiju, ale jak bych asi měl si říct, aby to bylo ono. Krásný termín. Přeložte to do nějaký cizí řeči, aby to bylo ono. Ale o to tady jde. Aby to bylo to, co může být. Aby ten můj život, který tady žije, aby byl opravdu, aby to bylo opravdu, tak si, opravdu ono. O to tady jde. To je ta otázka spirituality. Tedy jestli člověk svůj život vede, ujasnění si toho smyšlu, cílu a samozřejmě není to jenom můj život, je to můj život mezi druhými lidmi, ujasnění si vzájemných vztahů mezi lidmi.
ujasnění si vzájemných vztahů mezi lidmi. Jaký by ty vztahy mezi námi měly, mohly být, aby to bylo ono, aby to bylo ono. Já jsem 15 let investoval své psychologické práce, skoro bych řekl ilegální, do experimentálního studia tvořivého řešení konfliktu. A teď mám radost, když moji žáci už vnuci a vnučky, jo, už studují takové zcela konkrétní otázky z téhle problematiky. Otázky, co má dneska jsem dělal takovou oponentu na jednu disertační práci, která se týkala otázek důvěry a důvěryhodnosti. Kde se rodí důvěra a důvěryhodnost? A sám se zabývám otázky vděčnosti, moudrosti. To všechno se vztahuje k čemu? No samozřejmě vztahu mezi lidmi. Jak to udělat, aby mezi námi by to bylo pěkné? My jsme se před skoro 60 lety s manželkou domlouvali a já jsem se jí ptal, jestli se mě vezme. A ona mi řekla ano a ráda. Tak jsem zajásal, protože teďka půjdu životem ve dvou. Víte, co to je, přátelé? Dokud máte někoho, máte člověka, který vám pomáhá hledat, kudy ano, kudy ne. To je ohromná věc. Ve dvou. Hledat ten smysl života. Hledat vzájemné vztahy. Pomáhat si v tom vyjasňovat, které vztahy mezi námi by mohly být lepší a podobně. Ale já bych byl teďka trošku konkrétnější, abychom si rozuměli v tom, v té otázce tedy. Jak tomu lépe porozumět? Musím říct celá konkrétně, že velikou pomocí pro to, jak vyložit lidem, co to je spiritualita, mi přinesl tedy muž, univerzitní profesor ve státě Iowa, ve Spojených státech, profesor Pargament. A jeho způsob vedení používám se studenty a já to řeknu, jak postupujeme. Postupujeme tak, že jim řeknu, vyjte si kus papíru a zkuste si pod sebe napsat, kolik jenom můžete, termínu, teda slov, který vyjadřujou, oč vám v životě jde. Co je pro vás důležité? Co má pro vás význam ve vašem životě? A teď píšte. A teď oni píšou. Děvčata obvykle píšou rodina, nebo maminka. Někdy otec taky občas někdy tam otec rozumíte. Kluci tam píšou prostě, jak si doštudovat, nevím, jestli tam kladě tyhle cíle, oč mi v životě jde. A teď, když posledujeme tu olympiádu, tak by tam rozhodně ty olympionici psali vyhrát zlatou, takovou prostříbrnou, rovnou zlatou, že slyšíte to každou chvíli, že chtěl jsem vyhrát zlatou, ono se mi to nepodařilo, zakop jsem a to všechno bylo pryč. Máme, oč vám v životě jde. A nutím je. Těch oč mi v životě jde potřebu, aby tam bylo hodně. Když řeknu hodně, to znamená tak 15 až 20. Kolik to ze sebe vypotí. Ale zkuste se nad tím zavít. Oč vám v životě jde? Co je pro vás v životě důležité? A když mi to takhle napíšou, tak řeknu tak. A teď si vemte tušku a sešlepejte to, aby vám zbylo jen tak 10 nejdůležitější. Z toho, co je pro vás důležité. Když mi to vyškrtnou a mají 10, říkám, tak ještě jednou ty tušku a zeškrtejte to, aby tam zbyly jenom ty 3. 3 věci, které jsou pro vás nejdůležitější. No a teď už se potějte, teda rozhodněte, co je důležitější opravdu, co je významnějšího, vážnějšího. Když to nakonec dostanou, tak jo, a teď uděláme něco, čemu říká meditace, říká, máte před sebou napsané 3 věci, které jsou pro vás v životě, v tomto životě nejdůležitější. Zkuste se nad tím zamyslet, že zdá se vám, že to, co jste uvedli, že je nejdůležitější, že je to pro vás taky trošku posvátné.
No není to pro mě posvátné. No samozřejmě, že je to pro mě posvátné. Má rodina, která, ze které pochází, že matičko. No a vracím se k tomu vděčně, za to děkuju, že jsem tuhle rodinu měl. Pro mě to je něco, co posvátné. A stejně tak místa, kde jsem, jsem působil, to je, to má něco do sebe. No. Mě se jednou takhle zeptal ten spisovatel Aleš Palán a říká, Jaro, co je pro tebe nejdůležitější? Co má pro tebe největší hodnotu, co je pro tebe posvátné? Ale vůbec. Já povídám, no tak v prvé řadě to křesťanská víra, na druhém místě je to psychologie. No a opět já tak o tom napíšem knížku, jo, sedni si tady, budeme si o tom povídat. A tak se narodila knížka, která se jmenuje Dvě lásky. O té třetí se bude jednat až někdy později. Rozumíte? Co je pro vás posvátné ve vašem životě? A já to řeknu teďka cizím slovy, protože jste viděli, že taky se ten doktorát z angličtiny jdu dostat zadarmo. What's for you significant? What is for you significant? Significant. Significant. A to slovíčko significant slyšíte, kdo jste byli zatížený latinou, otázka toho slovíčko signo. Signo. A co to bylo signo? Signo, přátelé, byl takový prápor, nebo takový znak, který měla daná skupina vojáků, když šli do boje. Tady jsme my. Tam jsou jiný, mají signum tebe. Ty se budeš tohodle znamení držet a půjdeš do boje s touto skupinou dál. Significant. Ano. Tady je něco, co je pro mě signifikantní, co je pro mě důležité. A to je ta spiritualita. A jsme tady. Ale když si říkám, tady jsme teďka u té spirituality, tak bych měl zároveň říci, že ty studie, které byly provedeny a velice pěkně provedeny, nám ukazují, že to, co je takhle pro člověka jaksi důležité, co je signifikantní, že má určité dimenze. Já tady pořád hledám, já tam mám všechno vypsané v angličtině, ale já si tady mít nebudu. Tři základní věci to má. Tři základní věci. Ten první rozměr, jako jsme se učili ve škole, že prostor má výšku, šířku a hloubku, jo? X, Y, Z. Jsem nezapomněl, ještě tak přece k něčemu byla tak to gymnázium, který jsem nedokončil, ale to je jiná věc. Ta první, to X, je transcendence. Transcendo doslova v češtině znamená překračuj. Posvátné je pro mě něco, co překračuje ty běžné hranice. Časové, prostorové. Vemte si Kanta, když řekl, když se ho ptali, co je takové pro něho, tak si to, co ho nejvíc, co se ho o jeho duše dotýká, říká, hvězdné nebe nade mnou. No to je trance, to překračuje ty možnosti, když lítáme na měsíc, já nevím, já chceme letít na Mars teďka, že? Já jsem, když jsem začal lítat ve vzduchu takhle, nahoru, jo, tak jsem dětem, tedy mrňavým našim dětem, musel vysvětlovat, podívej se, když by naše země kouděla tady, víš, jak daleko jsme se dostali tou družicí? A teď si představ, že ten svět je tak dlouhý, že tak babička byla na Moravě, ještě na Moravě, tam začíná, ale je to daleko a daleko, a kdyby se letěl nevím daleko, tak je veliký vesmír. Transcendence. Jsou věci, které překračují všechny hranice. Kdyby to řekl jinými slovy, přátelé, třeba láska, opravdová láska, myslím, je něco, co překračuje všechny hranice, které normálně máte. Co je to moudrost? Překračuje všechny hranice. A co je to umění? Setkáte se s něčím. Já jsem nedávno poslouchal z nahrávky, samozřejmě, na Vltavě. Byl překrásný program. Förster mluvil o Mahlerovi, o tom, jak Mahler dělal druhou svou symfonii. Já jsem úplně v jiném světě.
krása, krása hudby. A tak bychom mohli pokračovat, co se tam mám třeba rád strašně rád gotiko, že vidí gotický oblouk. Já jsem úplně, když je starý a původní, rozumíte? A když je gotický oblouk, který ještě tu gotiku neuměli udělat, v Losa například, tam je katedrála, začali ještě v románsky, pak pokračovali, to se učili teda tu gotiku, no a samozřejmě pak je náklada už moderní gotika. Překračuje, ta krása překračuje všecko. Je dobré si uvědomit, že tohle v životě je. Mně se jednou stalo, že jsem byl v Glasgow na nějaký konferenci, ta vědecká konference, a pořád jsem něco dělal. A jen jsem si vyšel tady do toho jejich areálu sportovního, bylo to v neděli odpoledne, a schodil jsem v neděli odpoledne nedělají. A nějak jsem utíkal. Zastavila mě jedna Angličanka, povídá, Jarno, you don't have time to smell the roses. Jarno, ty nemáš čas zastavit se a přivonět si k růži. Já jsem si uvědomil, hromě chlapče, jedna věc, která transcenduje všechny neběžné životě, je právě krása, třeba krása těch růží a vůně těch růží. Tak to je transcendence. Transcendence. Ten druhý rozměr XY je boundlessness, tedy něco, co nemá hranice, boundlessness, co je až ultimate, ultimate znamená, to je to poslední, poslední ještě, jo. Co je tvým posledním, tím nejvyšší, nejvyšší hodnotou? Co je? To je to, co je signifikantní. Limitless, limit bez. Je to, a je to časově zrovna tak. Jde si časově, když studujete dané filozofii a historii filozofii, tak vidíte, že jak moudré věci dovedly lidi už dávno, dávno před náma vyjádřit. Kolikrát jsme si museli tak si se studentama říkat, ty lidi nebyli tak hloupí, když byli dělali tisíce let před náma, dovedli to vyjádřit. A my to vyjádřili tak, že dodnes to můžeme číst. To je ohromná proce, taky to písmo základ zůstává. Bez hranic. A to třetí je, co je v samém jádru věci. Co je v samém jádru věci. Já jsem teď chtěl říct jako příklad tady právě lásku. O lásce můžete mluvit na téhle horizontální rovině. Láska je toto, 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 jo. Láska ke třem knedlíkům, jak je láska k tomu knedlu vepřezeho, prosím, to taky můžete být rádi. A láska může být taky něco, a ty máte tu vertikálu, když se dopracuješ k tomu. A abych to řekl zcela, a neuniklo mi to, přátelé, ta opravdová láska mezi mužem a ženou je nejkrásnější po zlaté svatbě. Pak si teprve pomalučku vychutnáváte, vychutnáváte. Není to pravda, Ladičko? No, tak pak teprve vychutnáváte, co to vlastně je samé jádro té lásky. Já vím, že když se dovedeme, tak je láska, no, samozřejmě, ano, krásně, všecko. To je nic proti tomu, ale ono to jde, jaksi do hloubky to jde. A co je to ta opravdu láska? A tak bychom mohli mluvit o moudrosti, opravdové moudrosti. Když potkáte moudrýho člověka. Tak to jsou věci, to jsou ty tři základní dimenze toho, co je to posvátné. What's really significant? To pojetí tohle, to bezhraničnost. Aha, to mám taky česky tedy napsáno. Je to překračování hranic, bezhraničnost, a co je absolutní přesahu, že překračuje, převyšuje, přestupuje ten svět, v kterém žijeme. Tak tady jsem řekl některé věci. A to, co je posvátné, a teď je dobré si uvědomit, že to, co je posvátné pro mě, nemusí být posvátné pro tebe. To znamená, že máme já svou spirituality, ty svou spiritualitu, on. A že moje spiritualita může blízká být tvé spiritualitě. To je podstata dobrého manželství, přátelé, mimo jiné. V podstatném svorní, v nepodstatném zvolní a ve všem lásce. A já to samé.
Se dívíte na manželství, který troskotají a proč troskotají, kolikrát tam vidíte tohle, že tam chybí ta harmonie žebříčků hodnot, jak se tomu krásně taky říká, tohle tam chybí. No a nevíte si spolupráce lidí, který na těšem dělají. Musí tam být ta harmonie. A to je zaměstnání, když si vezmete partu, která opravdu něco dělá pořádně. No a není v zaměstnání, ve vědeckých výzkumech, jak máte partu lidí, který prostě, to je opravdová parta. Lidi, který by mi na vojně vám řeknou, to je taky vojenská skupina, tohle z toho. Máte to, kdy se podaří, tedy taková parta o chirurgů, třeba chirurgický tým a tihle z toho, výzkum. A má to ten charakter tedy dobrých vzájemných vztahů, tam to je. To je ta harmonie z našich spiritualit. Aby to rád řekl ještě jiným způsobem. Bylo mi dáno, a za to jsem velice vděčný, že jsem se dostal jaksi hodně do světa. No, jako každý kluk tedy, by to vždycky dálo podívat se někam, že? Podívat se do středu, do nitra, tady jdeme tomu, Jižní Ameriky, a mezi Orinco a Amazonku, rozumíte? A vidět tam, dáno bylo by vidět teda nejvyšší vodopády na světě, Santo Angelo, přes 1000 metrů dolů tam padají vodopády. Ale jednu věc jsem přitom poznal, ať jsem přišel, kam jsem přišel, vždycky jsem tam našel, já tomu říkám bratra jsem tam našel, vždycky někoho, jehož spiritualita, jehož žebříček hodnot, byl velice blízký mému žebříčku hodnot. A rozuměli jsme si. A šlo to tak daleko, že měli jsme tady nějaký kongres a přijel taky můj přítel a dobrý přítel z Norska, profesor Asbjørn von Eide. A když já jsem s ním hovořil, můj známý tady, pražský kolega jeden, přišel a povídal, Jardu, já jsem nevěděl, že máš bratra. Povídám, jak to? Já nemám bratra, jsem byl samotný, pamíte. Jo. A říkám, ty jsi to nevěděl, že má bratra, jak má víc těch bratrů na celém světě, rozumíte? A když nás voci nás vyfotografoval, když se přijde z domů tu fotografii, říkám, no, ty jsi tu dvakrát. Až tak daleko to jde, rozumíte? Ale to už jsou další věci. Chtěl jsem tím jenom říci, že lidé, kteří mají podobnou strukturu hodnot, mají k sobě blízko, a že tohle ta harmonie těch struktur hodnot je podstatně důležitá pro dobré vztahy mezi lidmi. A teď se můžu vrátit k tomu, co říkám Otce, to Duch Svatý. Prostě setkají se lidi, kteří mají stejnou hodnotu, takže hierarchii hodnot, a mezi nimi panuje Duch. Může to být ovšem pozor Duch Svatý, ale taky Duch Nesvatý. Co je měřítkem toho Ducha Svatého? No tam to máme dobrý pro křesťana, je tím měřítkem Bible a tam, kde se mluví v Bibli o tom odpouštět, přijímat druhého, přistupovat v lásce k druhému člověku, být mu pomocí. To všechno jsou křesťanské hodnoty. A lidi, kteří mají k sobě blízko a žijí v Duchu Svatém. Kolikrát si po takovém setkání skupiny řeknete, Duch Svatý byl mezi námi. Já jsem vám posledně říkal, kdo jste tady byli, prosím vás, omlouvte mě, co se mi stalo na vojně. Byl jsem 2 roky na vojně, dotáhl jsem to na četaře a největší funkci, kterou jsem měl, bylo, že jsem byl na bráně a 24 hodin jsme tam byli a lidi, kteří chodí mě nebo dovnitř, tak ty se tam hlídali, tedy, ale přišel někdo cizí. A byli jsme tam v noci, tak kolem 3. hodiny v noci, mezi 2. a 3. tam přišel jaksi nějaký vysoký důstojník, pro nás to byl teda ten podplukovník. Já jsem mu dal hlášení a jak jsem tam seděl, tak jsem měl před sebou Bibli. A on mi říká, křivohlavý, co to čtete? No a já jsem říkal Bible. Říká Bible. Já jsem slyšel, že vy jste doktor. Pán říkal, doktor, já mám, ale čtu Bibli. No prosím, tak
takový blbosti čtete? To já, to snad nevěříte, tak jde na peklo? Říkám, ale věřím. Šodru, jsem to z plukovníku. Se na ně podívám tak udiveně. A v té chvíli by bylo dáno, přátelé, to nevím, kde se to ve mně vzalo, odpovídá. Co byl podplukovník od nás, od druhý roty je vidět k vám do bytu. On byl němej, podívá se na mě, odešel ani mě nedal zavřít. On totiž žil v takovém manželství a tam byly takový poměry, že co jsme se na to dívali jako na ty filmy, kterým se říká, jak jsem říkal, ty drsťáky nepředstavitelné. Ano. No a právě, proč jsem křesťan tedy, je v tom, že se mi zdá, že v tomto spirituálním prostředí, nebo v takto formulovaných hodnotách životních, se mi zdá, že žít a prožít svůj život je dobré. To je můj cíl. That's significant in my life, to je to, co je tak důležité v mém životě. A přál bych si, aby to bylo takto až do konce. My time is out.